Sátor tady bude chtít zabít Bendu. Benda nemá úplně prostor, kudy džuknout. Je to tak, tohle by Sátorovi mělo stačit. Sátor se nebojí skočit dopředu. Tohle to dokonce by mohl být kill. Sátor! Nebezpečný play, Gargantos exploduje pryč. Jsou úplně nebo bálnu v tom tradu, trefený Ječko. Může klidně to na plán a DG. Ale bylo to takový podle mě půl na půl na botlane vůbec. No, Sátor, počkej, Sátor je v problémech. Dostává obrovský CC lock, ještě flashuje, ale s Ignitem na hlavě. On se healnul z Potionu a z Domination 3. No tak to je insane. A on jde venčit. On jde venčit ještě Majora s jedním životem. To by mu možná jako... To možná bude stát... Ne. On to zvládne. Ne. On to... No jo. No. Kde je to Alt F4? A je pryč. Total damage skočil o 2000. Tak skočí. Tá 14,4. Výborně. A Sátor musí dělat taniny. Zachraň knížečku! Sátor utíká pryč, ještě botuje, dokonce dostává Exalt, jde si pro ten basic, odskakuje! Piocho musí snipnout! Ona to chytla, ta kupy a Sátor tím pádem uteče pryč! Rip Pulwise, který má černou obrazovku. A tentokrát umře i Savero. Hnedka přichází Solar Flare, přitažená Leona, která je přitažená dokonce nejenom za vlasy, ale i tady tímhletím stunem. Pokus o pick na alespoň jednom stoplejmu, to se poradí. Penta, pokus penta. O pentu, to by být nemělo. Sátor, je tam! Je to tam! Teleport vzdárek, Entropik se připravují, Vašek hledá engage, ten nemá moc životu, ten damage. Sátor, ale neskutečnej! Gantos, padák zemi! Sátor pokračuje dál! Eren dostává finish off! Triple kill pro Sátora! Svitavská fabrika je místo, kde se dějou divný věci!